Tak, dobrý večer. Já se jmenuji Kateřina Černá a vítám vás u webináře, který pořádáme s naší neziskovou organizací The Human Potential Academy. Na jednom z mnoha konců dnešního webináře, což je vlastně velká videokonference, která je teď živě vysílaná v 8 hodin večer 27. srpna, je Katka Fischerová, jedna z členek naší neziskové organizace. A dneska to bude tak lehce dámská jízda, protože i když většinou je tady ještě Martin, tak dneska se nezúčastní. Ale já si myslím, že má své odpracováno, co se webinářů týká, takže určitě všichni omluvíte. Já jsem chtěla začít úplně jako ze široka, co se těch webinářů týká. My jsme moc rádi, že se o ně zajímáte a že na ně chodíte. A protože nám postupně docházejí témata, která víme, že jsou pro vás zajímavá, protože jsme například sbírali témata na našich konferencích, které jsme v poslední době pořádali, tak určitě vás tímto vyzývám, dejte nám vědět, co by vás bavilo, co by vás zajímalo, jaká otázka vás trápí, nemusí to být teď hned, můžete nám to poslat jako zprávu přes Messenger, na Facebooku, do e-mailu, pokud máte na nás čísla, tak nám pošlete SMSku. Nebo teďkom během chatu to tady klidně jako pinkněte. My budeme moc rádi za další témata. Máme těch webinářů připraveno zatím docela dost. Vedeme pravidelný onkologický webinář, tak tomu pracovně říkáme, ale je to vlastně pro onkologické pacienty a pro lidi, kteří se prostě zajímají o tuto nemoc nebo s ní bojují. Dále budeme dělat webinář jeden angličtině, protože na ní máme požadavek a dokonce budeme vysílat webináře i v rumunštině. Takže jenom abyste věděli, že my jsme opravdu mezinárodní v současné chvíli. A zároveň jsem na Facebooku vznesla dotaz, je tam nějaká nová ikonka, jako vytvořit téma, co znamená, že byste se mohli zapojit, pokud Facebook jako platformu komunikace využíváte. My máme tu ohromnou čest, že doktor Bill Petit, já jenom vám ukážu, abyste viděli, mám vlastně v puse, pardon, o koho se jednám. To je ten milý pán v růžovém uprostřed. A tohle je fotka z našeho retreatu, který jsme měli 7. a 8. a 9. června. Takže doktor Petit, který měl tady konferenci 6. června, tak teď, když se k nám vrátil po prázdninách s nějakými updaty na to, jak se mu daří dobře a všechny pozdravuje, tak nám nabídnul jeden webinář bezplatný, což je úplně super, protože mu se hrozně líbí, že děláme tyhle věci prostě pro lidi a neúčtujeme si za to nic, takže on se rozhodl, že i když je kvádle světová špička, že mu taky nám to poskytne zadarmo. Ten webinář proběhne 16. září od 8 hodin večer. Budeme mít zbylem jednu hodinu. A rádi bychom ji opravdu naplnili otázkami, které vás zajímají. Bill se hodně zajímá o témata, která jsou spojená, jako mysl propojená s tělem, jak fungují procesy v těle. Hodně lidí se ho ptá na psychopaty nebo na různé psychiatrické nemoci, psychologické nemoci, protože on je specialista v 5 různých druhů medicíny. Takže pokud byste byli tak hodně, dali nám vědět, jaké otázky přímo vás zajímají, že nějaké zase vymyslím já. A mám pocit, že stíhnu jako k repetici občas. Takže určitě nám dejte vědět, abychom sem zaváli trošku čerstvého vzduchu. A určitě vám přinesli něco, co vás zajímá. No a to je takový lehký ostý můstek, i když to slovní spojení absolutně nemám ráda. Na dnešní webinář, který má být o penězích a o všechno, co je s tím spojené, musím vám říct na rovinu hned první věc. Můj muž je teď úplně někde v křiči, že se bojí, že budu povídat o finančních uzávěrkách a o investování na burze. A protože on je rozhodně ten chytřejší tady v tom z nás dvou, tak měl trošku strach, aby to nebylo fopa pravděpodobně. Ale o tom se bavit nebudeme. Rozhodně vám ani jedna s Katkou nebudeme říkat, jaké akcie jsou teď jako na výši a dobré koupit a jaké finanční cesty jsou lepší pro váš život a tak dál. Budeme se bavit opravdu na filozofické úrovni o tom,
co peníze pro nás znamenají, jak peníze vydělat, jak začít podnikat nebo jak se dostat z nějaké situace, která je nám nepříjemná, co se peněz týká. Určitě nás to někam odvede. My bychom byli moc rádi, kdyby nás to někam odvedlo. A právě proto bychom se hned rádi na začátku zeptali, co vlastně si chcete z dnešního webináře odnést. Je tady někdo, kdo by se rád podělil o něco, co ho opravdu jako zajímá, bez kterého vypne na konci tahle hodiny a půl webinář, řekne, to bylo k ničemu. Já jenom kontroluju, že nám nikdo nepíše. Nikdo stačí zvednout ručičku. Já myslím, že peníze jsou pro hodně lidí velký téma a když třeba za mnou klient přijde, že se chce bavit o penězích, tak si myslí, že mám jasno, o čem se chce bavit. Ale peníze jsou neskutečně široké téma a každý za nimi má opravdu schované něco jiného. A aby pro vás dnešní webinář byl opravdu přínosný pro vás, každého z vás, tak pojďme si to téma jenom fakt jako uchytit, co to pro vás znamená, co je to klíčové. Jestli je to, jak vydělávat peníze. Neděs se. Jo, vyděsila jsem se, ano. Neděs se, no. Vidím někdo, kdo máte Lenovo, tak nám sdílíte obrazovku. A já teď nevím, jak to mám z toho iPadu zakázat. Už jsem se to naučila. Ten, kdo se poslední přihlásil a jmenuje se Lenovo, mohl byste nám vypnout sdílení obrazovky, prosím? Ale Katko, mu dáme zatím, jo? Jasně. Já jsem to vlastně hlavní řekla, jo. Protože peníze můžou být, nejsem schopná je vydělat, může to znamenat, jak poznám svoji hodnotu pro někoho, ale peníze znamenají taky téma, jestli jsem dost dobrý nebo nejsem. A dost často se třeba potkávám s tím, že zjistíme, že to, co ty lidé, kteří přicházejí, chtějí řešit, nejsou peníze, ale je něco jiného, o čem si myslí, že jim peníze přinesou. A proto mě moc zajímá, co vlastně pro vás znamenají peníze, nebo co znamená řešit peníze. Jestli to znamená třeba vztah k penězům, nebo jestli to je fakt to, OK, teď mám málo a chci víc, protože si chci koupit tohle nový auto, nebo je to, co to je pro vás. Zvedl nám někdo ručičku? Ne. Ne. Nikdo. A já se ještě budu snažit vyřešit to sdílení. Dobře, tak já budu muset tady toho člověka normálně asi jako odstranit úplně. Já se moc omlouvám, ale ten, kdo se teďkon přihlásil pod jménem Lenovo, tak nám blokujete ten videokanál tím, že sdílíte obrazovku. Jestli se to jako nespraví, tak já vás budu muset odebrat úplně z celého webináře a už se nám nepodaří, abyste se přihlásil zpátky, což by byla velká škoda. Takže zkuste ještě jednou, prosím, zkusit zrušit sdílení, jmenuje se to share content. Tam, když dáte zastavení share content, tak ne, takže. A tam jsem já. Dobře, tak nashledanou. Omlouvám se, ale my potřebujeme pokračovat. Nikdo se nám nepřihlásil, Kačko, takže budeme se prostě bavit o tom, co, okay. co my víme, že bychom chtěli sdělit. Nás by zajímalo víceméně, jestli si dokážete představit, že když se bavíme o penězích, takže většina z nás se nebaví vyloženě o něčem, co chrastí nebo šustí nebo má na účtě, ale je to o určitém pocitu, který s tím přichází. Katka říkala, než jsme začali, jsme byli na telefonu, bychom se vás rádi zeptali, jako, jaký máte pocit, když se o penězích s někým bavíte nebo se s námi chcete o těch penězích bavit.
Takže znova, pokud byste chtěli, tak dejte vědět a normálně se přihlašte, nebo se zkuste dát na nahlas, když já jsem to asi zakázala. Já jsem nedávno viděla takový jenom úryvek nějaké konverzace, která mluvila o tom, že peníze bychom se neměli stydět vydělávat, že bychom měli být šťastní, pokud jsme vydělali dobrým způsobem, že bychom měli být, že bychom měli přemýšlet o tom, pokud jsme byli vydělané, takže jsme se u toho cítili dobře, nebo aspoň tak jsem to pochopila, že peníze je potřeba mít, abychom cokoliv zažili. A víceméně mám dojem, že celý ten systém marketingový, a teď se bavím opravdu o tom, co vám každých 20 minut přeruší televizní pořad, televizi večer, všechny ty reklamy, že vás jako velmi tlačí k tomu, že musíte ty peníze mít, protože potřebujete hodně věcí mít, skonzumovat, naplácat na sebe nebo se do nich odjít, abyste byli vlastně šťastní. Abyste zapadli a tím pádem byli šťastní, abyste byli bez vrásek a tím byli šťastní, abyste byli hubenější a tím pádem šťastní, nebo naopak, abyste se najedli tak, že jste konečně šťastní. A samozřejmě, že ať už se ten výrobek týká čehokoliv, tak všichni víme, že tyhle věci nechodí zadarmo. Zadarmo chodí jenom webináře od nás. A prostě všechny tyhle věci si musíte pořídit. A protože se blíží začátek školního roku a já mám teda jako dítě školou povinné, tak úplně jsem si teď začátkem týdne uvědomila, co všechno mě čeká, protože mě přišel seznam ze školy, co všechno jako bychom měli pořídit v nějakém termínu určitém. Nehledě na to, že musíme platit SRPŠ a mnoho z nás ještě splácí třeba dovolenou nebo vzdělání, nebo už si šetří na Vánoce. Takže pro mnoho z nás ta otázka financí je hrozně stresující. A víme o lidech, kteří mají na třeba moje poměry fakt hodně peněz a přesto je ta otázka pro ně stresující. Takže to automaticky vede k dialogu o tom, jestli lze mít peněz dostatek nebo ne. Jestli něco, co si stanovíme jako náš limit, který chceme mít, ať již na konci účetního období, nebo třeba jdete na pětiletky, nebo chcete do důchodu určitě mít něco, nebo v důchodu chcete pobírat určitý počet peněz každý měsíc a prostě chcete pro to dělat všechno možné. Je důležité, jak se cítím u toho, když ty peníze vydělám? Kačí? Jo, to je dobrá otázka. Já jsem přemýšlela vlastně, jestli je do pléna nebo na mě. Já jsem třeba dlouhou dobu žila v přesvědčení, že jasně, protože to je to, co se kolem nás jako valí. Já přece musím dělat to, co mě baví, a pokud mě to nebaví, tak bych za to měla dostat přece dost dobře zaplaceno, protože mě to nebaví. A ještě musím dělat, že to mě nebaví, tak mi za to budou muset hold zaplatit víc, že jo? A já se teď směju, protože vím, že to, co mě baví nebo nebaví, jako s tím jako nesouvisí. Mm. Jo? Že... A vlastně, jak jsem mluvila na začátku, tak... Já můžu vydělávat peníze, i když mě ta činnost nebaví. To jsou prostě dva oddílný, jako rozdílný světy. A znám spoustu lidí, kteří se zasekli na tom, že začali hledat, co je bude bavit a co je bude naplňovat.
a tak strašně dlouho přemýšleli, co budou dělat a přitom furt řešili, že nemají peníze, protože měli nastavený ten mindset na to, že až najdu svůj talent, až najdu to, v čem jsem opravdu dobrá, tak pak to začnu vydělávat a, ono mi to, a pak to začnu dělat a ono mi to začne přinášet ty peníze. Ale bylo to... A ono to dává na jistý úrovni smysl. Na takový tý zažitý. Ale pokud vím, že moje pocity nepřichází z toho, co se děje kolem mě a nepřichází z toho, co zrovna dělám, a pokud nemám v hlavě provoz, tak mě víceméně může bavit hodně jiných, jako hodně věcí, o kterých si myslím, že jako nemusí. A můžu dělat věci, které miluju a baví mě, ale nikdy za ně nedostanu zaplaceno. Když jsi mluvila na začátku, tak jsem si vzpomněla na jeden svůj příběh. Když jsem... Já jsem odešla z reklamní agentury, protože jsem věřila tomu, že pokud jste ve svém oboru dost dobří, tak přece nejste zaměstnanci, ale měli byste podnikat. To bylo zase takový nějaký příběh, že bych měla mít svůj biznis a budovat svoji firmu. A já jsem to udělala a ono se mi dařilo. A já jsem měla strašně velký problém s tím, že se říká, že je podnikání těžký. A měla jsem pocit, že to vlastně dělám špatně, protože se mi daří. Poukazuju jenom na to, že, a pro mě to bylo peklo, poukazuju jenom na to, co se nám teď, když vám to říkám, že zdáte jako absolutně jako nesmyslná věc, tak pro mě byla pravda. Já jsem fakt měla pocit, že to vlastně dělám nějak špatně, anebo že jsem dítko štěstěný, protože to přece nemá být jednoduchý. Já bych si to měla oddřít, jsem řekla před chvílí. Pak si mě najal teď už můj kamarád na práci, kterou jsem pro něj udělala a za tu práci jsem dostala tehdy 100 000 korun v obálce. A pro mě to byla tehdy částka, která byla absolutně nepředstavitelná a já jsem ji vyhodnotila jako něco, co si nezasloužím. A další půl rok jsem s tím nebyla schopná spolupracovat. Protože v mý hlavě to nebylo fér. No? Chci poukázat na to, že naše příběhy a přístupy k penězům jsou fakt jako různý. Ale to, co vidím dnes, díky porozumění mysli, je, že peníze jsou fakt neutrální. Jsou neutrální. A ty příběhy a emoce kolem nich vždycky vytváříme jenom my. Vzpomínám si, když Michael Neal, náš učitel, dělal cvičení s penězi. A bylo to o tom, že jste si vzali bankovku do ruky a dívali jste se na ní. Nějakou, která pro vás znamená zajímavý peníze. A když jste se tak jako dívali na tu věc, co držíte v ruce, tak jste po chvíli zjistili, že to je papír, na kterém jsou nějaký obrázky. A pak přišel moment, kdy si každý z nás začal promítat do té bankovky, tohle je pětina mojí výplaty, za tohle bych si mohla koupit 4 dobrý večeře, tohle bych mohla dát do té kasičky na tu dovolenou, a byl by to ten můj první příspěvek. A tohle bych si mohla zarámovat. Začaly se odvíjet příběhy, ale ve výsledku jsem zase držela v ruce ten papír a u toho jsem si uvědomila, že všechno, co kolem toho prožívám, vždycky vzniká skrze tu moji myšlenku. Skrze to, co já začnu do toho papíru promítat. Dává vám to smysl? Mně rozhodně. Sleduju obličeje, kde je vidím. Já nemůžu teda připojovat na obličeje, aby pak bylo na záznamu vidět ten, kdo zrovna mluví. Ale mě to teda dává jako ohromný smysl, protože opravdu my peníze vnímáme jenom díky tomu, jakou mají pro nás hodnotu. A tak jako když dáte 20 korun někomu, kdo žebrá, dneska zrovna přistoupil do metra člověk, který žádal 5 korun po každém.
pravděpodobně to pro mě byl jako velmi důležitý obnos, nebo to tak vyhodnotil. Tak jestli si pod tím ty lidi představí, že budou mít pět rohlíků a krabici mlíka nebo krabici něčeho jiného, a pro nás je to vlastně ani ne tramvajový lístek, alespoň v Praze a v Teplicích teda taky ne, tak zase je to jenom jako věc, kterou my si tam představíme. Je to jenom to, co, jakou my tomu dáme nominální hodnotu, tak takovou nominální hodnotu to má. Žádnou jinou hodnotu to nemá. A je spousta lidí, pro které jsou peníze, když je jich jako víc, velmi vzrušujících a nedokážou uchopit, proč. Já jsem měla kamarádku, která také podnikala, a si pamatuju, jak peníze pokaždý byl pro ní hlavní stresor. Protože když jich bylo málo, tak nebylo z čeho zaplatit lidi a DPH a složenky doma. Když jich bylo moc, tak vlastně nic nevěděla, kam je má investovat, jestli budou vydělávat nebo ne, že zase bude muset platit velký daně. Bála se, že on vlastně jako přijde, když je dá do banky, tenkrát ještě banky jako celkem krachovaly a nějak tak to bylo turbulentní. Takže ty peníze jsou... No. Chci říct přesně to, co ty jsi řekla, akorát jinými slovy. Ty peníze jsou vlastně absolutně neutrální a jenom jim dávám nějaký význam. Krásně to znělo, jakože ten klid asi nepřinesou. To bylo. No, tak jako... A teď se zadím, že spousta lidí řekne, ale mít mega na účtu, tak jsem hodně klidnější. Prosím vás, ne, jo. No, vlastně krásná věc je, že peníze jsou nějaký nástroj. Když se koukneme jako do historie, tak prostě to byla úplně na začátku, když peníze nebyly, tak jsme vyměňovali věci za věci. My teda, lidstvo, byl směnej obchod. Mm-hmm. Jo? A bylo to, já mám tohle a má to pro mě hodnotu a ty máš tamhle to. A to teda, já mám tohle a ty máš tamhle to, to má pro mě nějakou hodnotu, tak já ti nabídnu tohle. Je to OK? Je. Pak se mi se to začaly používat peníze a na tu směnu jsou skvělí. Na to něco, co má hodnotu, dát tu částku, která odpovídá té hodnotě, vyměnit, na to jsou dobrý. Ale my lidi velmi často na tohle jako zapomenem a dáváme tam nějaký jako jiný význam, jako další význam těm penězům. Třeba právě to, budu se cítit víc bezpečí, budu se mít líp, budu víc uznávaná, když budu mít víc peněz. A já třeba, když jsem si napsala taky pro sebe kdysi dřív věci, které si myslím, že mi peníze přinesou. Kdybych měla víc peněz, tak bych. Jo? A teď tam padaly ty věci, mohla bych cestovat a OK, a proč? Protože bych byla vlastně svobodnější a měla bych víc, jo? A pak se dostávám vám jako k věcem, který pro mě vlastně jsem zjistila, že nesouvisí s těmi penězi. Že jsem si vlastně jako spletla ten směnej obchod za něco, co si myslím, že mi přinese nějaký pocit. Peníze pocit prostě nenosej. Nikdy. Prostě to, co mi nese ten pocit, je stejně vždycky to, co se honí mojí hlavou. Takže vlastně moje otázka nebo moje velké zjištění bylo o tom, to, co si myslím, že mi peníze přinesou, je to opravdu funkce peněz? A